Nazdar bunkráci, já vás zdravím a chtěl bych vás přivítat do dalšího dílu putování po našem předválečném československém opevnění. Dneska jsme vyrazili na takzvaný Odolovský uzávěr. Podíváme se na pár těžkých objektů, které jsou bohužel uzavřený, ale tak se prohlídneme. A pak je tady spousta zajímavých řopíků, které si prohlídneme zevnitř. Začneme od tady toho C-čka a pak budeme pokračovat. Do našeho prvního objektu jsme dali linii F2. Tady to je objekt číslo 233, takže je to druhosledový a je to C-čko jednička. Jak vidíte, je to ta verze, která měla mít vlnitou střechu, která se zde ovšem evidentně nikdy neumístila, protože tady nejsou žádný zbytky po tom, že by tady byla. A je to teda C-čko, který má vchod takhle. Jinak je to teda samozřejmě ten nejjednodušší typ našeho lehkého opevnění. Nejmí odolný vlastně vykrývá tady takovouhle slepou kapsu v linii, která prochází tady tím směrem. A vzhledem k tomu, že to je za zatáčkou ve druhém sledu, tak tady nemusel být stavěný nějaký odolnější objekt. Jsou tady vidět krásně stopy pošalování, takže není umítnutý. Precizně osazená lehká střílna, která teda trošku podléhá zubu času, ale není to tak hrozný. Žádný známky poškození. Ta betonáž není zase až tak hrozná, jenom místama jsou takovýhle hnízda. Koukám, kouká nějaký kus armatury. Mám takový nepříjemný sluníčko, doufám, že nás nebude moc rušit, ale snad to nebude tak hrozný. Tady je omítka. To je zajímavý. Že vlastně tady je omítka. A tady už omítka není. Ale úplně to nevypadá, že by byla opadaná, spíš to vypadá, že to tady prostě nahodili a tady na tu se už nedostali. Ale mělo by tady něco být, ne? Všemu to vypadá, že možná počítali s tím záhozem, že to tady umítnuli ze zadu a z boku vůbec nic nedávali, když by tady jak něco mělo být, si myslím. Každopádně se podíváme dovnitř. 4 schůdky dovnitř, je tady krásně vidět, jak tady zůstává hladina. Potom už to tady může odtýct ven. Každopádně teď tady je docela lehko, já díky tomu, že mám pracovní boty, tak se tady můžu procházet, ale poslouchejte. Jo, je to tady podmáčený. Takhle tady máte pohled střílnou. Zůstaje nám tady špalík, je to tady nějaký zarezlý celý. Číslo na střílně teda asi bylo tady, ale není tady patrný skoro vůbec nic. No a je to takovýhle jednoduchý kulometný hnízdo. Pro ty, kteří to neznáte a vlastně se tady nic moc nenachází, každopádně je to takový zajímavý, příjemný typ. Dneska potkáme ještě jedno nebo dvě takovýhle C-čka. Měli bychom potkat nějaký Bčko. Uvidíme. Já už to taky přesně nepamatuju. Každopádně tady to by stačilo. Vydáme se na další bunkr, pro nás je to cestou zpátky. Uděláme takhle okrucha. Pevno švédský vrch.
Mám za to, že tam teď byla celkem dlouhá sekvence jenom s rubou. Bohužel tady u Dolova je všecko pozavírané. Ty tři těžké sruby, co jsme teď potkali, tam jste to asi viděli. Tam jsou mříže, je to zavařený, chlapi se o to starají, žel. Znamená to, že se tam člověk pokaždý nedostane. Bohužel jsou pozavírané některé řepiky, které by snad přístup hříbejty mohly, takže jediné, co jsme si z toho prohlídli pořádně, kromě těch exteriérů, betonu, byly nějaký ty zákopy, co tam byly pookolo. Každopádně, jde to teď sem. Vy, kteří sledujete můj kanál, nejspíš víte, že jsem tady z toho právě před chvilkou udělal shorts a ten doufám, že dám ještě dneska. Byť tady to video vyjde trošku díl. Jsem na Kryštofových kamenech a tady ty Kryštofové kameny by měly být skamenělý stromy. A já teda nejsem geolog, každopádně jako úplně obyčejný pískovec to nevypadá, i když to třeba takovou tu texturu povrchovou tak nějak i trošku má. Každopádně já osobně, co znám tyhle ty, nevím, jak je to latinský jméno, prostě skamenělý stromy, tak je znám malinko jinak, třeba u Jičína, jak je to Osarium 1866, tak tam mají jeden pomník udělaný tady z toho skamenělýho stromu z trošku jinýho. A tam je to krásně ještě vidět, ta textura. Tady to zřejmě kvůli zvětrávání je prostě zvětralý. Každopádně je to moc pěkný místo, je tady shine jak blázen. Máme teď první polovinu září a ještě je to krásný počasí. Je to paráda. Každopádně my teď půjdeme s jeden švédský vrch. Měly by tam být zajímavé řopiky a měly by tam být výkopy pro těžké objekty. Uvidíme, jak moc to bude zarostlý, ale předpokládám, že tak aspoň dva ty výkopy bychom si mohli navštívit, protože by tam měla být skořápka, respektive základová deska. Půjdeme na to, ale ještě se s váma tady projdu okolo těch Kryštofových kamenů, ať to taky něco máte. No, to je takhle nějaký povídání po té dlouhé hudební sekvenci a jdeme se teda podívat na tady ty šutry. Jsem do toho zabouchal, no to dunělo až tam, aby se to neurvalo, tyjo. A takhle už ty kameny máte teda beze mě. Není to moc velký, je to taková příduční skála, ale je celkem pěkná. Takhle na ní jsou jen ty pruhy nebo vrstvy, řekněme. Tam zarostly celý křemeny. Jo, to, já nevím, jak takovýhle věci vznikají. Když jsem o tom možná něco čet, ale teď bych si vymýšlel. Každopádně vidět, že to není jen tak nějaká skála. Jo, to je jeskyňka. Ale není hluboká, tady to končí po půl metru. On to dohodil až na mě teď snad. Je tady takovýhle převis. Sluníčko, pardon. Je tady takovýhle převis. Dal by se tady krásně spát i v dešti. Jsou tady nějaký ohýnky tamhle taky pak. Takže lidi tady jako evidentně trampujou. A tady v těch místech se dá jít nahoru. Už jsem tady asi třikrát vyplašil nějakou osu, tak doufám, že to nebude brát moc osobně. Tady teda je bohužel nějaký bordel zanechaný, ale znáte to, lidi jsou čuňata. Tady jsem teda seděl, ale to jste asi poznali. A tady se dá takhle okolo stromu dostat i nahoru. Já je tady takovýhle rozletímhle směrem, na ostatní strany je les. Ještě se to takhle obejdem. Tady u té části jsem ještě ani nebyl. Když jsem se teď rychle procházel. No a těch mravenců je tady požehnaně. Tady vidíte, snad vidíte, že se to jakoby drolí, eroduje a tady to odpadává. Ten kus už tady bude opadlý asi i docela dlouho. Jsou tady krásně patrný ty desky, které to tvoří. Krásně se to takhle rozložilo. Úplně na ty jednotlivé vrstvy. Všechno vypadá strašně křehce, ale vypadá to, že to drží, jo. Trošičku mi to připomíná hrad Jestřebí v malém. Nevím, jestli znáte hrad Jestřebí na Česko-Lipsku.
je takový skalní sokl. No a kromě tady toho kamene, ať už to máme za sebou, je tady ještě jeden. Jsou to já druhý Krištofový kameny. Taky takhle nějaký zvrácený od prostředka. Mě by strašně zajímalo, jak to jako mohlo ten proces vypadat, kdyby byl nějaký, já nevím, nějaká animace, něco takového, protože bez dostatečného vzdělání si tady to asi úplně představit nedovedu. Byť to vypadá, že tady byla nějaká v podstatě hromada. A to pak jakoby odsaď začalo vytlačovat do stran s tím, že drtivá většina je toho tady rozpuštěná asi někde v tom kopci. Tam koukám obrovský mraveniště. A jedna věc, aby jsme se teda vrátili k betonu, tak někde tady v těch místech měla být pozorovatelna. Dřevěná pozorovatelna pro dělostřelce, protože nedělali se pozorovatelny jenom ve srubech, v těch zvonech, ale dělali se i takovýhle polní lesní pozorovatelny. Já tam zkusím dát fotku, ale k čemu bych se měl ještě vrátit? Tady ty těžké objekty pokryl Peťa Vondrisku ve svém kanále ve videu, takže na to se určitě podívejte, jestli se chcete o těch těžkých objektech dovědět něco víc. A byl i tady a povídal o té pozorovatelně. Každopádně mě už honí mrsna, respektive mám hlatek debil. Takže si tady otevřu svoji čínskou konzervu, nažeru se a půjdeme dál. Konečně jsme po mírně zničené cestě od lesáků vyrazili na další místo. Vyrazili na další místo, na který se podíváme trošičku víc. Tamhle vidíte jeden bunkr. Tamhle dole je druhý, možná ho poznáte, je to C-čko. Jsme u objektu číslo 239 u A-čka 120, u objektu číslo 240, oba teda linie F2, tamhle to je C-čko 1. A tady to místo jsme teda za Švédským vrchem, tamhle tím směrem přibližně jsou ještě dvě D-čka, vedle od cesty, to je taky moc zajímavý útvar, a ještě víc vepředu jsou výkopy pro dva těžký sruby. Všecko je to opřený okolo tu Švédský vrch, která je tady takhle jakoby rozložená. A tady jsme na takovém zvláštním místě, kde se nám odsaď zbíhá hřeben, jde to dál tamhle, a zároveň to pokračuje ta placka dál tamhle, a ještě tady je takhle klesání do roklinky. V podstatě ještě v palebném vějíři toho hřepíku. Takže tady došlo k tomu, že vlastně bylo potřeba z jednoho místa v tomhle směru střílet do dvou směrů. A člověk by si řekl, že když máme veškerý ty Ačka 120 a podobné nesmysly, že to je dost takový neflexibilní, že by to občas chtělo nějaký atypický bunkr. Jenže kouzlo tady v té unifikaci je, když potřebujete takhle střílet do tří směrů, tak normálně kdekoliv jinde by asi postavili tady jeden nějaký atypický objekt, který by prostě tady pal, tamhle něco, tady by musel udělat asi nějaký výkryv do terénu. Nebylo by to úplně ono. Když to my, Čechoslováci, jsme na to šli fikaně. Neříkám, že ostatní mi to třeba takhle nešli, ale je možný, že ne. A tady jsme postavili klasický Ačko 120, která pokrývá tamhle ten směr a kraje nám ten směr k těm Dčkům na Švédském vrchu. Takže v podstatě míří do předpolí. Ta linie nejde takhle, ale jde jakoby v podstatě takhle, jo. Takže ten bunkr v podstatě, jinak by zde třeba mohlo být Bčko, který by mělo vlastně pravou střílnu směrem dopředu. Každopádně tady byla dána tadyhle Ačko 120. A protože tady nebyla velká hrozba, že by došlo k zásahu objektu, tak tady postavili jednoduchý Cčko, který doplňuje tady tu palbu. A je to jednoduše, efektně, krásně vyřešený. A to se mi třeba strašně líbí na některých místech toho československého opevnění. Když se člověk fakt podívá do mapy, podívá se na ten terén,
tak zjistí ty určitý nuance, které vlastně ty projektanti museli jakoby zahrnout. Vlastně, když to projektovali všecko. A tamhle jsem zahlídnul mříž a mám takový blbej pocit, že jsem o vnitřní prohlídce jasal předčasně. Takže se na to hned pojem podívat. Je sloupek. Ale ne. On to je zarezlý. Dobře, přišel jsem o kámen. Každopádně. Ne. Tohle bez vedečka nedám. Už bych se fakt rád podíval na nějaký ten vnitřek, sakra. No, tak to uděláme trošku jinak. Podíváme se na něj odsaď. Hele, hned tady zajímavost, aspoň takhle. Takže se tady podíváme. Máme tady průchodku na kabel. Žádnou průchodku nemáme, tady teda mříž novějšího typu, která nám zabraňuje pořádný prohlídce interiéru. Každopádně, jak si asi všimnete, tak je tady obráceně daná vchodová střílna, respektive betonovaná obráceně. Tahle část měla být tady dole a tady ta dole měla být tady nahoře. Každopádně takový trošku a typ, není tady rám pancéřových dveří, je tady pro ně akorát vybrání. Troška výdřevě nám tady zůstala. Od trošky výdřevy tady máme jenom pěkný otisky. To je, co uvidíme odsaď asi všecko. Já jsem se fakt těšil, že se podívám dovnitř. Je tady pěkný výduch, jsou tady zasečí ocásky z tenoulinkýho drátu. Ten výduch je přímo takhle pod tím okrajem. Je to tady vybetonovaný tak jakože úplně nekrásně. Vyústění granátovýho skluzu. Ještě nedodělaný. A tady máme střílnu. Tyjo, tam je krásný krápník. Ale doufám, že mi nespadne ta kamera. Podíváme se aspoň takhle. To je tam teda krásný krápník. Zrovna z ní asi jde voda. Nevidím tam dolů, je to pro mě vysoko, takže co vidíte na podlaze, to vidíte na podlaze. Nevidím ocetení granáťák teda. Takže vy jste toho právě teď viděli víc, než já, když jsem byl na místě. Čau. Tam říš, to je na schvál normálně, to se pozná. Tamhle koukám, máme ještě zbytek výdřevy. Sorry, tamhle ještě máme takhle zbytek výdřevy. Zase prašecí ocásek. Podíváme se k druhé střílně a tady už bychom možná mohli vidět něco víc. Jinak teda mohli jste se kouknout dovnitř. Díky tomu, že tady ty střílny jsou vyříznutý Němcema na konci druhé světové války. Je to 120, takže se vlastně můžeme odsaď podívat i do chodbičky. Tamhle je dolní průchodka, kterou jsem hledal. Tamhle nahoře je horní a máme tady kompletní střílnu. Už tady to lítá. Dáme zase kousky výdřevy. No a teď uvidíte, co uvidíte. Já tam nevidím. Takže si to hezky prohlídněte, pokud tam je něco vidět. No a jdeme na to C-čko. Protože když to máme takhle při jednom a v podstatě to tvoří jeden objekt, byť to jeden objekt není, tak to rozhodně zaslouží takovýhle v jednom kuse průchod. No a ještě než přijdeme přímo tamhle k tomu C-čku, tak něco vidíte, tak se podívejte, jak to je tady do toho terénu zapuštěný. Je to vlastně za hranou. Jediné, co by se mohlo přiletět, spíš omylem nějaká minometná střela, případně rozstřelecká, ale každopádně to je náhoda, protože tady to prostě nemáte odkud vidět, jo. A ještě tamhle pěkně vidět
že je udělaný ten bunkr jakoby na násypu, že ho trošku zařízli do terénu a trošku udělali násep. Jo. Krásně patrný, porostlej mechem. Tady už vlastně dolů klesá to údolí. A takhle je směr palby, vidět, že to je vlastně takhle na okraji, kde se to údolí jakoby mění tvár, nebo jak to říct, kde se láme ten svah. Takže vlastně krásně schovaný, zapuštěný do terénu, úplně dokonale a úplně vykrejová celý tady ten palebný vejíř. Tohle je fakt pěkně umístěný céčko. Je zajímavý, že u těch céček Němci nevyřezávali střílny. No a v podstatě stačí dát ten kulomet nahoru, že jo? Akorát to máte jako zákop. A hlavně oni měli trošku jinou koncepci té obrany, takže na ty bunkry taky úplně nespoléhali. No, když můžu takhle krásně, tak si vylezu zase nahoru. Já vlastně jsem u toho prvního šel akorát s foťákem, že jo, nahoru. Každopádně tady takhle máme vnitřek céčka. Zase ta střecha tady evidentně nebyla osazená. No a u toho prvního, jak jsme byli, tak tady v těch rozích nahoře bylo vybrání. A já jsem si říkal, jestli to je na schvál, respektive jestli to je udělaný, aby tam bylo něco, nějaká fošna, jakoby, nebo trám, aby se na ně třeba něco přichytilo, nevím. Ale spíš to asi bylo vybourané a každopádně se to nedělal na schvál. Jo, ono, jak to je ten oblej plech, tak tam samozřejmě žádná taková výstuha není, ale přemýšlel jsem tak, jestli třeba nevymýšleli, jak tam těm vojákům možná něco zavěsit. Každopádně tady je takovýhle malej výlan do skály, ale dost malinký. Nepředpokládám, že by těm dělníkům tady způsobilo nějaký větší problémy při jeho vysekávání. A takhle se po několika schůdcích podíváme dovnitř. Dostu nám tady ostružiny, máme tady gulu, tu jsem u toho předchozího objektu neviděl. A takhle tady máme neslabenou střílnu. Usekaný špalík, dáme se zblízka. Ne, proteklej beton. Čísílko tady nikde nevidím, ač asi někde bude. Ale nejspíš ho už vzal v subčasu, ale setřená soříkem ještě pěkně. Zajímavé. No a je to samozřejmě C-čko, takže tímhle ta prohlídka skončila. No a půjdeme dál, pojďme k tomu D-čku. A tím jsme něco přišli? A kam jsme to přišli? Přišli jsme tady mezi dvě D-čka. Jedno máme tady, druhý máme tady, jsou to myslím čísla 64 a 65, pokud jsem to nepoplet. A vznikne nám tady takováhle zajímavá situace. Jak tady takhle stojím, tak jsem najednou mimo palebný vějíř. Nemá tady vlastně na mě tady z těch bunkrů kdo střílet. Támhle kousíček je jedno Ačko, není moc dobře vidět, takže nevím, jak by se mělo palbu. Každopádně vidíte, jak to tady je. A vtip je právě v tom, že jsem čelní palbou působí to Ačko 120, na kterém jsme byli před chviličkou. A to je právě účel toho, proč to tam je takhle udělaný zvláštně. A čelní palbu teda tady vlastně splňuje boční střílna Ačka 120 vytočená dopředu. Jsou to tady vedečka, jsou poškozený Němcema. A ještě než se podíváme na konkrétní objekty, tak zase určitě tady stojí za zmínku, krom toho, že máme konečně otevřeno. Takže jsou tady takhle patrné zbytky zákopu, tady ten je teda přerušený cestou, která patrně asi vznikla až po válce, vzhledem k tomu uspořádání v té konstelaci tady s tím zákopem. A ten zákop vede tady takhle do záru a je pěkně hluboký. Ale se mi tady v těch místech líbí, že ty terénní práce tady zůstávají celkem pěkně patrný. Tady už tady překračuje cestu a pokračuje tamhle dál. Jo lidi, já nezlobte se, ale asi nepůjdu podél celého. To si můžete projít, až tady budete. Ježiš, ale to je krásný pohled.
Jo, jenže já když začnu fotit, tak se mi přeruší záznamník. To tenhle ten foťák neumí. No jo, no. Tak si uděláme fotku potom, ale tohle je pěkný pohled. Je to teda levostranný Dčko. Opět tady máme od Němců vyříznutou střílnu. Prasečí ocásky jsou tentokrát už ze silnějšího drátu, než od toho bunkru předtím. Pospod omítky, která tady upadla nám tady takhle. Upadla? No částečně asi jo. Vykukuje nám tady takhle asfaltová lepenka. Bunkr má teda kompletní zához. Takže se nejdřív podíváme nahoru. Já vás budu napínat a sebe taky. Taky už se těším dovnitř. A v podstatě hezky vidět zase ten terén. Tam vlastně dopředu je ten švédský vrch. Tam jsou ty započaté těžké objekty. A z těch míst tady nějakým způsobem vede ta cesta. Ale fakt nevím, no, jak to tady mohlo být tenkrát. Že by takhle ten zákop divně přetínal. Je to divný. Ale jako s tou palbou to má evidentně souvislost. Zase tady ten výhoz z toho zákopu, který vidíte tamhle. Dole periskopu. Tak vlastně už od cesty bylo vidět, že tady dělá celkem zásadní přehradu proti palbě do tohohle místa. Takže nedokážu říct. Koukám, tady ten zához je částečně vybraný. Jinak tamhle máme ještě zákop před objektem, což je takový zvláštní prvek. No už vás nebudu ani sebe teda napínat a jdeme. Jdeme okolo objektu. Dolů a dovnitř. Tady máme výduch esíčkovitýho typu, takže to bude starší objekt. Já ty datumy někde mám napsaný, ale já si je fakt nepamatuju. A jak se tady tak dívám, tak to skoro vypadá, že tady mohla být dopadová deska. Pod tím granáťákem. Každopádně tady je krásně vidět efekt kumulativní nálože, která tady byla použitá. Pravděpodobně teda Němci. To je zvláštní, že je teda jenom vyhnutý, jen částečně zúžený ten drát té výstuhy. Ale je to propálený až dovnitř a to si myslím, že udělá jedině kumulativní nálož. Otevře nám říš. Tak, co tady máme kromě spousty komárů? Správně vybetonovanou vchodovou střílnu. Průchodku tady teda žádnou nevidím. Rampacerový dveří a za ním takhle krásný vybrání, to je fajn. Otevřený granátový skus. Vypadá to, že je kus uražený. Tady takhle teda to vybrání. Za rámem. Klasický D-čkový rožek. Třinecká vchodová střílna číslo 1494. Ventilátor byl osazen. Tady zbytky nějaký barvy, ale přímo značky jako takový tady nevidím. Háček na nádržku s vodou, takže tady se počítalo s další palbou. Dobrá periskopu, byla tady i lafeta. Jinak tady máme teda ten průraz zevnitř. Jak palec silný pro ty železa a od Němců vyříznutou střílnu. A já jsem si toho předtím teda nevšiml, že by to dělali, ale jsou tady seříznutý i takhle ty jazyčky těch na tu západku, těch západek. To jsem neviděl, že by to jinde bylo vyříznutý, nebo jsem si toho nevšiml. A tamhle někde by měl být vedlejší objekt, to by měl být Ačko, ale už tady není. Číslo je nějaká pětka jednička. Ale pak je značka ještě vidět, ale zbytek je naprosto nečitelný. Tak, to by byl ten bunkr. Každopádně, my tady jsme kvůli dvou bunkrům a ten druhý máme tamhle. Tak je zajímavý, že tam u Odolova bylo fůra lidí. A jak jsem zalez prostě kilometr do lesa,
Tak už jsem akorát na dálku zahlídl jedny houbaře a jinak nikoho. Neděle, ty vole, září, takovýhle krásný počasí. Já nevím, ty vole. Nečekám, že tady bude Václavák, ale jako třeba aspoň nějaký lidi, že jo. Tady máme teda zase takhle přibližovák k našemu druhému Dčku. Restaurant Fortuna Konzum. 1 kilometr. Uvidíme. Zatím ne. Čínskou konzervu jsem měl. Byla pěkně hnusná. Ale bunkr je zajímavě poškozený. Má tady takhle urvaný ršek. Zase na ní tady použili kumulativní nálož tady. Tady nám teda zafungovala nějaká jiná. Ty kusy toho bunkru jsou tady ustřelený po okolo. Opět vyříznutá střílna. A stejným způsobem tady udělaný ten vršek. Je zvláštní, že by se to urvalo takhle. Možná tím výbuchem, nevím. Každopádně jdeme dovnitř. Tak. Mříž novějšího typu. Vchodová střílna opět vybetonovaná hezky. Gulu tady nevidím, protože tam je bordely spíš a tady aura nebo mřížka nasávání ještě nedodělaná. Chybí tam ten betunek nějaký okolo, ale to se nedělalo vždycky. Ha. Zajímavě řešený vybrání. Jestli se jim to posunulo, četví. Tady vnitřní účinek té kumulativní nálože. Tady nám tady hezky odhalil háček na nádržku s vodou. Tady tady vystupuje takhle. A v pozadí má kus svý dřevy. Tak jako podivu neopálená. Od toho výbuchu. A tady teda ta vyříznutá vchodová střílna, vyříznutá hlavní střílna, číslo 1041, to číslo je dobře patrný. A zase tady máme vyříznutý ty ozuby. Ještě je teda ošetřená suříkem. Stejně jako vchodová střílna třinecký železáren, číslo 1707, která je ovšem opět neúplná. A tady máme konzole pro ventilátor. Ve stejném místě tam byly taky, takhle, v tom vedlejším bunkru, ty kousky výdřevy na uchycení šalunku. A ještě tady máme žlábek na nádržku s vodou. Žlábek na chlazení hlavní. Tak. No. Já mám pancéřových dveří teda, ač opatřen suříkem, tak úplně v nejlepším stavu není, ale to nevadí. Tak. No. Já se teď teda vydám. Že celkem štrapáci, tamhle dopředu na švédský vrch. Je to docela do kopce, tak mi držte palce. A zkusíme se tam mrknout na ty výkopy pro těžké objekty. Já jsem se právě vyškábal do toho hroznýho kopce na švédský vrch. To převýšení oproti tam těm bunkrům může být asi tak 20, maximálně 30 metrů. Na mapě to vypadalo o dost hůř. Takže to docela šlo. Já jsem se byl teď zrovna podívat i na vedlejší výkopu. Každopádně ten výkop, který jsem teď, tak je TS-23A. A jsou teda mírně před tím švédským vrchem. Už jakoby čelem k nepříteli. U té TS-23Bčka jsem byl, že tam jsou nějaký trampové, takže tam se dneska asi snažit moc nebudu. Tady ten výkop a základová deska pro TS-23A je vůbec zajímavější, takže se podíváme na ní. A podíváme se na ty pěkně zachovalý vylámané stěny, které nám tady zůstaly. Zvnějšku jste to myslím celkem dobře viděli na fotkách, takže to asi nebudeme přehánět. Každopádně si prohlížeme vnitřek bunkru. Pomyslnej a máme tady zaházenou omsku. Je takhle krásně zachovalá okolo ní, nebo relativně krásně zachovalá okolo ní, jsou ještě pruty výstuže. Přestává mi to mluvit, omlouvám se. Začíná být nějaký vykecaný. A tady máme tuhle věc.
Já jsem si zapomněl ofotit materiály zcela inteligentně, ale jestli se nepletu, tak tady to by měl být výkop do hloubky proto, že tady měla být minometná komora. Tady měl být minomet a ten měl pokrývat tam ten směr. Každopádně ty vyrubané kusy jsou tady krásně vidět. Tady je vidět, že mělo být to ucho bunkru, takže tady určitě nějaká střílna být musela. Nevím, jestli tady to měli ještě snížit. Každopádně ten bunkr je prostě hluboko. Jo. To musíte tu krávu zapustit do země, jinak by každý hned trefil. Tady je teda čelní stěna. Vidíme, že máme tady takovýhle kámen, který dělá ty takovýhle pruhy. Ale nevím, no přijde mi to. Ten materiál je na první pohled podobný té struktuře těch kamenů, co mají ty Krištofovy kameny, ty skamenělý stromy. Ale myslím si, že tohle to nebude ten případ. Že tady to je klasická skála. Rád jsem tady teda neviděl studnu, aby tady snad měla být vrtaná. Žel? Nevím. No, nic si tady neuvidíte. Každopádně jsem rád, že to aspoň není pod vodou. Do té 23Bčka tam nepůjdu prudit ty trampy. A tamhle TS22 je sotva započatý výkop. Takže tam bychom stejně nic moc neviděli, hlavně když máme takovouhle foliáž. Každopádně tady jedna zajímavá věc, právě směrem k TS23B. A to je tenhle masivní zákop. A popravdě nemám nejmenší tušení, co je to zač. Protože jsem ho vlastně jsem na něj přišel v momentě, kdy jsem sem přišel. Takhle se mírně láme, tamhle pak tím směrem, ono by to tady zatočilo, tak přijdete vlastně k tomu výkopu pro TS23B. A jsou tady takovýhle jakoby nepravidelný dělíky v tom. Spousta hub. Většinou teda ne jedlejch, ale jedlí nacházím, ale to akorát nezbírám. Jo, ale nevím, no, jestli je tady to terén třeba vhodný pro nasazení útoční vozby, jestli tady mohla být potom nějaká překážka, ale je to takový nečekaný. My se teď vydáme dál, ale už mě trošičku začíná tlačit čas a trošku si to zkrátíme, tak mi držte palce, jedeme dál. Tohle je zvláštní. Neoficiálním bunkr trailu přišli k poslednímu bunkru, který dneska navštívíme.
je to bunkr opět linie F2, číslo 70. A jak už asi vidíte, je to bunkr zesílený. Nejspíš už asi vidíte, proč se mě budeme zastavovat, ať jsme okolo spousty bunkrů teď projeli a vůbec jsme si jich nevšímali, nebo ne tolik, aby jsme jich zastavili. Krom toho, že tady máme krásnou zemlianku a opět systém zákopu, který tady po tomhle zvláštním hřebínku takhle vede, tak je teda takhle už celkem blízko u silnice zesílený objekt. S krásně provedenou mítkou. Černě zatřená střílna, ale je zajímavý, můžete si všimnout, že nemá vyříznutou střílnu, takže právě zřejmě kvůli tomu poškození, který tomuhle bunkru Němci udělili při svých zkouškách, tak ho potom v roce 45 už nemohli použít proti postupující Rudé armádě. A tak nám tady nevyřízli střílnu, protože to zjevně postrádalo smysl. Ale je odsaď naprosto boží výhled. Vidíte to? Prasečí ocásky jsou uřezaný. Je takhle to tlustý ucho toho zasíleného objektu. A je tady takhle na konci toho hřebínku, tamhle už je silnice, odsaď jsou i slyšet auta, je tady krásný zához. Jak už jsem teda říkal, malinko mě tlačí čas, takže se pokusíme ten bunkr nějak projít. Ještě si jednou prohlídneme tuhle střílnu ze silným objektu. Tři stupínky jsou provedeny v betonové omítce. Vyústění je esíčkový, takže se jedná o starší objekt. A už tady u vchodu si musíte dávat bacha. Bože, tady na vás takhle kouká ta rozklebená stěna a strop tohohle objektu. Můžeme se tady krásně podívat jakoby do řezu toho betonu. Vidíte tady ty kusy kamení. Nemusí to zařezat jako ten debil Bělica. No a zkusíme. A se dostaneme tudy. No. Nikam moc teda koukám. Vchod je teda hned takhle zavalený. Strop je tady spadlý. Nedá se tady teda rozhodně dostat. Vchodová střílna je tím mírně zdeformovaná. Zvláštním způsobem teda. Že ten beton jakoby vohnutý. A je tady prostě všude. Je tady vyražená stropní deska částečně. Se tady odrazil ten kus. Rám je tady prohejbaný. A je zajímavý, že tady asi nebyla mříž, anebo tady byla dobetonovaná a jak to řachlo. Au. No. Vidíte? Tak to šlo i s tím. Musíme se podívat tudy. Dobře. Tak tady toho teda taky moc vidět není. No celá ta stěna je tady takhle prásklá dovnitř. No. Co byste chtěli? No a takzvaná Georgeova vchodová střílna. Protože to je dílna po díle po střílně, kterou se dá dostat do objektu. Ale tady by se dalo dostat, ale ne v tom oblečení, který mám. Takže bych to viděl spíš, až bude nějaký tady z těch těžkých bunkrů, co tady jsou po okolo otevřený, tak se sem vydáme znova. Ideálně někde na jaře nebo na podzim a dovnitř se podíváme. Jak už jsem říkal, tohle byl teda poslední objekt, na který jsme se chtěli podívat. Bylo to opravdu v rychlosti, takže se omlouvám. Ale jak říkám, podíváme se na ně ještě jednou, tak snad to oželíte. Moc vám děkuju, že jste se mnou dneska se potovali. Zase to byl trošku jiný typ vejletu, někde jinde. Doufám, že to oceníte. Budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, oceníte tohle video, dáte tam nějaký komentář pěkný, smysluplný, diskuzi rozvíjející. No a pokud mě neodebíráte, tak samozřejmě mě podpoříte odběrem, protože ale to není úplně populární tvorba. Člověk na tom nechá strašně času a výsledek je takový, že má pěkný výlet, ale moc klidem se to nedostane. Tak mě zkuste když tak pomoct tím, jestli vás o to můžu poprosit. Díky moc, mějte se a já to můžu zdávat.